Hezký dobrý podvečer vám všem, kteří sledujete televizi Barrandov. Je tady česká tajenka. Už jsem si kolikrát říkal, že vám musím prozradit takovou zajímavost, kde vlastně náš pořad natáčíme. Představte si, že tohle studio bývalo trikové barrandovské studio a natáčela se tady třeba Arabella, létající Čestmír, jak utopit doktora Mráčka a mnohé další trikové filmy. A dnes česká tajenka a samozřejmě další pořady televize Barrandov. Rudo, tušil jste to, že jste na takhle magickém místě? Dobrý podvečer. Nebyl jsem tušeně, ale cítil jsem, že tady se asi dělo něco zajímavého, protože ta atmosféra je tady ještě pořád ve vzduchu. Tudy chodila Arabella, ano. Vy jste tu po třetí, na kontě máte 3768 korun, účetní Český Těšín, pamatuju si to dobře. Ano. Tak uvidíme, jak se vám dnes bude dařit. Proti vám, pan Jiří, dobrý podvečer i vám. Dobrý podvečer. Jirko, co o sobě řeknete vy? No, pocházím zde nad Labem, bydlím u Litoměřic v současnosti, tam jsem se oženil v loni. Jsem vyučený modelář a živím se údržbou zahrad. Počkejte, vyučený modelář, modelář čeho? No, modelář, to se dělají modely do oslévárny, z toho se potom odlivají od lidky. To je hezký, a čím se živíte? No, živím se údržbou zahrad. To se mi velmi hodí, jako hrabete listí, posekáte a tak. Stromy stříhat všechno. No. Já vám potom dám telefonní číslo, stavíte se u nás na chalupě 2000 metrů čtverečních, budu vás potřebovat. Jiří a Ruda jsou připraveni, jdeme do prvního kola. Čím začneme, co třeba přísloví o dětech. Pánové, římský filozof Seneca řekl o dětech. Rudo, prosím. R jako Rudolf, K jako Kamil, L jako Ladislav, B jako Bohdan, S jako Soňa, V jako Václav. Už jste se rozjel, už můžete samohlásky. Zkusíme E jako Emil, O jako Olga, A jako Andrea. No. D jako David. M jako Marie. Z jako Zdeněk. Jirko, jste na řadě, konečně. T jako Tomáš. Hned šestkrát, skvěle. S. Jo, S tam je. Je jako Jiří. Bohužel, Esko už tam bylo. Rudo, vrací se řada k vám. Hrajte, prosím. Dáme Y. Ano. I jako Ivan. Žet jako Žid. Ano. Chtěl bych hádat. Tak pozor, Jirka chce hádat tajenku. Rudo, vy jste na řadě, čili máte šanci, ale 2050... Netroufám si. Netroufáte si, Jirko. Velmi opatrně znáte mě, že já hned tak něco neuznám. Čili co řekl Seneca o dětech? Dopřejte dětem, aby se mohli potěšit s vámi a užívejte každou radost. Je to správně. Počkal jste si nádherně, až Ruda udělá ten začátek a vy jste korunoval dílo. Pokračujeme dál, necelé dvě minutky před námi. Honoré de Balzac, francouzský spisovatel a opět přísloví o dětech. Jirko, prosím. A jako Alena... Bohužel, představte si, Ačko tam není, to mě taky vyděsilo, Rudo. Takže L jako Ladislav. Taky ne, Jirko. E jako Eva. To je lepší pětkrát. O jako Oldřich. I jako Ivan. T jako Tomáš. N jako Nataša. S jako Standa. Ano. U jako Uršula. Ano. Je jako Jiří. Taky máme dvakrát. Minutka do konce. P jako Petr. Je tam třikrát. Hádám. Můžu? Tak pozor, Ruda by chtěl hádat tajenku, Jirko, ale vy jste na řadě. 3500 bodů. Ty riskujete, jestli tam bude nějaká chybička. Zkusíte to? Zkusím. Tak, co pak řekl Honoré de Balzac? Mít děti ještě není pojistkou proti opuštěnosti. Je to tak, je to tak. Mít děti ještě není pojistkou proti opuštěnosti. Doplníme 50 bodů za každé písmenko, 1000 jako bonus, půl minuta. Stihneme ještě nahrát nějaký, ano, nějaký bod. Junius, římský satirik, řekl o dětech. Rudo. L jako Ladislav. M jako Marie. Ne, Jirko. E jako Eva. A jako Alena. M jako Milan.
Ne? Ne, ne, Rudo. Ještě jedno písmeno. R jako Rudolf. Erko, jste řekl hezky, není tam. Mně se líbí, když je potom 4 minuty nebo 20 vteřin dokonce, to se rozjedou soutěžící krásně. To vás najednou napadají písmenka. No, já myslím, že tuhle tajenku, co řekl římský satirik Junius, asi dohromady ještě nedáme, čili dítě si zaslouží největší ohleduplnost, řekl kdysi. Jak to dopadlo, Rudo? To je co? To jste tady ještě neokusil stát a dívat se, jak druhý soutěžící hádá a zatím vítězí, respektive vítězem prvního kola už je Ruda 2200, Jirka 5050 bodů. Já myslím, že vy u nás na té zahradě budete hodně šikovnej. Si vám to sekání a rytí půjde jako soutěžení. Ještě, že jsme se seznámili. Je tady první mezihra, pojďme pro odměnu. Jirko, pojďte se vybrat. Chytrá hra pro celou rodinu Kaleidoskop od firmy Mindok. Mám tady samozřejmě i CDčko od firmy Universal Music. Tentokrát jsou to Bídníci, Les Misérables v originále. A značky Delimano, tady není tentokrát pánvička, ale tenhle ten rendlík, jo? Nádherná čeština, anglicky saucepan, to je nic, jo? Ale hezky česky rendlík je připraven a k tomu dvakrát nic. Vyberte si. Číslo 2. Dvojka. CDčko. Bídníci jsou vaši, gratuluji, ceny schovávám dál, jsou připraveny, ovšem to až pro vítěze druhého kola. Kdo to bude, zatím nevím. Moudří ostáří, krásné téma. Tak jako první se nám svěří se svou moudrostí francouzský básník, divadelník a filmař Jean Cocteau. Jirko, jste na řadě, běží čas. To je jako Tomáš. M. jako Milan, A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivan, O jako Oldřich, S jako Stanislav, N jako Nataša, P jako Pavel. Ne, ne, Rudo, konečně na řadě. R jako Rudolf. Žet jako žit, D jako David, J jako Jiřina. Ano, můžete samohlásky. Mohl bych hádat. Pozor, Jirka chce hádat. Rudo, vy máte tu šanci, protože jste na řadě jako první. Chcete? Chcete to zkusit? Co pak řekl Jean Cocteau? Ano nebo ne? Vteřinku. My počkáme. Ale teď už čekat nebudeme. Víte? Ne. Nevíte. Netroufám se. Tak, Jirko, vy jste získal čas ještě si to připravit, čili ať tam není žádná chyba. Jean Cocteau řekl. Je možné narodit se starým, jako je možné zemřít mladý. Je to tak? Je to tak? Kde byla chyba, Rudo? Tak jednoduché je to, ale pozor, 2 minuty jsou před námi, dopočítali jsme body tak jako vždycky. Albert Einstein řekl. Dobrá stránka věci je... Doplňte, Rudo. K jako Karel, L jako Ladislav, A jako Andrea, B jako Bedřich, E jako Emil, O jako Otto. Ne, ne, Jirko. I jako Ivan, N jako Nataša, M jako Milan, S jako Stanislav, O, Oldřich. Bohužel, Rudo, co vy na to? V jako Václav? Ne, Jirko. K jako, to tam je. Bohužel, Rudo. Žet jako žit? Ano, 3x. D jako David? Výborně. U jako Uršula, Eš jako Šimon, tři čtvrtě minuty, pokukuji po Jirkovi, pořád nic. Dobrá stránka věci je... Ypsilon. Půl minuty. To je jako Tomáš. Jste ožil úplně. Ano, to byl dobrý nápad. Ještě minimálně 2 takové. A máte tajenku.
Jirka, nic? Hádám. Hádáte. Tak, Rudo, jste na řadě, máte na to čtvrt minuty, šup sem s tím. Dobrá stránka věci je, že čím starší jsi, můžeš být mladší než kdy jindy. To je velká výhoda. Einstein měl pravdu a vy taky. Časový limit je u konce. Bylo to správně. Mně se moc líbí, jak Jirka, jak nazbíral ty body, tak vás tak zdravě, jak to říct hezky česky, naprdnul, jo, že ten mozek začal pracovat rychleji než na začátku. Ale přesto to nestačilo na vítězství ani ve druhém kole. Ruda 2800, Jirka 3350 bodů a to už chce nějakou odměnu. Jirko, nabízím dvakrát nic od našeho nejmenovaného sponzora. Potom nabízím stolní hru od firmy Mindok, kterou už jste viděl, a rendlík značky Delimano. Co byste rád? Já se vždycky ptám, vy vaříte? Já taky vařím, no. Taky vaříte, rendlík by se hodil. Hodil by se, no. Stejně jako stolní hra, no jo, ale kde jsou? 1, 3, 4, 5. Tak 5. Pětka. Podívejte se, že jo, rendlík, saucepan pro naše americké diváky, je váš. Rudo, vy jste malinko znervozněl. Co tomu říkáte? Život je hra. Život je hra, ale před námi je třetí kolo a dneska to bude velmi napínavé. Jsme zpátky ve hře. Rudo, zatím 5000 bodů. Jirko, vy zatím 8400 bodů a třetí kolo před námi. Pánové, co je možné v Americe? Je tady první tajenka třetího kola. Známý Buffalo Bill, jehož pravé jméno bylo William Cody, získal svou přezdívku v době, kdy prodával železničním dělníkům bizoní maso. Krátce poté založil show Divoký západ. Doplňte tuhle zajímavost, Rudo. Začneme. K jako Kamil, B jako Bedřich, L jako Ladislav, V jako Vilém, D jako David, E jako Emil, A jako Andrea, J jako Jiřina, Z jako Zdeněk. Ne, Jirko. I jako Ivan. Ještě nemůžete samohlásky, jste zatím na nule. Vlastně, ano, jsme v dalším kole. Tak P jako Pavel. Mhm. T jako Tomáš. Ano. R jako Ruda. Ž jako Řežicha. Ano. Z jako Zdena. To tam nemáme, Rudo. O jako Oto. N jako Norbert. I jako Ivan. Výborně. M jako Marie. Co je to za slovo, pánové? Doma už určitě vědí, jak vás znám u obrazovek. Vy už napovídáte. Pánové, jako by to neslyšeli. Mohl bych hádat. Tak pozor, Jirka chce hádat. 2 minuty do konce. Ta možnost. Rudo, nechcete hádat? Nevíte? Tak Jirko, pozor. Buffalo Bill, jak jsem o něm hovořil, založil show Divoký západ, která předváděla scény na oblíbené téma kovbojové a indiáni. Scény, to bylo to správné slovo. Je to dobře. 50 bodů za každé písmeno, tisícovku navrch a jedeme dál. Co je možné v Americe? V roce 1905 byla v Lombardyho restauraci v New Yorku otevřena první pizzerie v Americe. Jak psal tisk, pizza byla ideálním jídlem. Doplňte, Jirko. A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana, O jako Oldřich, K jako Kajel, N jako Nataša, M jako Milan. Ne, Rudo. V jako Václav, D jako David, P jako Pavel, R jako Rudolf, Y, L jako Ladislav. Ch jako chleba. Je tam 40. Ř jako Řeřicha. Jirka, nic? Půl minuty.
Pizza byla ideálním jídlem. Jirka chce hádat. Rudo, vy jste ale na řadě 25. Netroufám si. Netroufáte si, Jirko, pozor. Pizza byla ideálním jídlem. Pro dělníky lze ji rychle připravit a snadno sníst. Myslím, Rudo, že vy už si pizzu v pizzerii nedáte, protože ta vám zlomila vás na závěr. Jirko, je to správně. Je to správně. Pizza byla ideálním jídlem pro dělníky. Lze ji rychle připravit a snadno sníst. 2 vteřiny dokonce. Čili myslím, že další tajenku už nestihneme. Rudo, 2950 bodů. Chvilku to vypadalo, že aspoň to třetí kolo vyhrajete, že aspoň nějakou cenu si dneska odnesete. Jirko, 3650, čili než si uděláme ten závěrečný součet. Jirko, mám pro vás další možnost výběru nějaké odměny. Je tady třetí mezikolo. Jirko, vy jste dítě štěstě, nevyhrál jste všechny tři kola, nádobí, CDčko, teď snad ještě stolní hru. Vy se i těm nicům vyhnete. Jednička, trojka, čtyřka, prosím. Tak jedničku. Jednička? Ne, že bych z toho měl radost, ale dokázal jste, že máte i to štěstí v lásce. V loni jste se ženil, jste říkal, no tak to máte štěstí i v lásce. Rudo, 7950 bodů, Jirka 12050. Vypadá to, že se budeme loučit. Nelitujete toho rozhodnutí, že jste šel do třetího kola? Vůbec ne, vůbec ne. Já děkuji celému týmu tady, bylo mi velice tady potěšením. My doufáme, že přijdete zase za půl roku, jak povolují pravidla, ale naproti sobě máte svoji kameru, ta se teď rozsvítí a můžete kohokoliv pozdravit. Chtěl bych pozdravit hlavně teda manželku, dceru Andreu, vnuka Krištofa a všem, kteří mi drželi palce. Děkujeme. Já bych označil ten dnešní díl asi tak, že jsem přišel o svého osobního účetního, ale mám nového zahradního architekta. Rudo, mějte se hezky, pozdravujte doma, brzy na viděnou, ať se daří. Nasklánu. Jirko, 12050 bodů, to znamená, že pro vás budu mít 10 otázek, tajenkových, křížovkových, každá správná odpověď 1205 korun. To už stojí za to. Já myslím, že cesta do směnárny je otevřená. Jirko, připraven? Připraven. Jdeme na to. Vy tu máte první písmenko jako nápovědu, protože jste vyhrál poprvé. Tak to bude brnkačka. Nejlépe se tam má prase. Žito. Výborně, žito. Ruské letní sídlo. Dača. Dača, ano. Pojem v geometrické optice. No. Obraz. Zaléváme s ní rostliny. Konev. To budete vědět, no jistě konev. K poslechu i k podívání. K poslechu i k podívání. Dál. Kazeta. Kazeta to byla, tu jsme měli na mysli. Bludiččino království. Dál. Bažina. Bažina. Bývá i protiraketový. Bývá i... Deštník. Deštník, ano. Cukrovina v obalu. Cukrovina v obalu. Představte si to. Cukrovina. Nevím. Jo, taková jako karamela. Karamela to byla. Půl minutky. Dopravní prostředek chytré horákyně. Koloběžka. Koloběžka. Pohádky taky znáte. Opravuje chyby druhých. Opravuje chyby druhých. Dál. Dál už není co, víte, to je desátá, desátá otázka. Máte ještě 10 vteřin. Já vám je dám klidně. Opravuje chyby druhých. Nevím. Nevíte. Korektorka. Korektorka. To byla správná odpověď. No, 6025 korun. Teď už v tuhle tu chvíli, takže já sahám do své zázračné kapsy. Podívejte se, 2, 3, 4, měl bych to tady, 6020, hele, pojďte i tu 20 dám dohromady, všechno to tady mám, já jsem na vás připraven, ale vy máte jedinečnou možnost vzít si jenom polovinu a přijít zase příště. Nemusíte odpovídat hned, dám vám gentlemansky na rozmyšlenou takové třeba 3 vteřiny. Jirko, ptám se tady ještě jednou, buď 6025 korun a můžete jít za svou novou manželkou, to jí pěkně rozfofrovat, a nebo vám na konto připíšu 3013 korun a uvidíme se příště. A máte šanci hrát dál a nahrát si mnohem víc. Tak se uvidíme příště. Schovávám si 20 nebo si zajdu do automatu na kávu, schovávám i papírové peníze a budu se těšit příště. Jiří dorazí, já tady budu taky, samozřejmě i s těmi financemi, a doufám, že i vy si pustíte, tak jako každý všední den v podvečer, českou tajenku. Mějte se moc hezky.